displej úplně jiný, než je v recenzi na stránkách Alza.cz. S hardwarovými tlačítky. Vrzající plocha. Jenom 3 došlo. Teď za pochodu. Kilová žena, nosnost přes metrák, přesto vrže. A tak je můžete vidět, rozhodně toto zařízení nemá žádné odpružení. Ani se nehne, jak pás, tak celé zařízení. Čili bohužel informace uvedené na stránce Alza.cz u produktu jsou zcela chybné. Z tohoto důvodu zařízení vracím. Sice udávám důvody, ale můžete to brát jako do 14 dnů bez udání důvodu. Prosím o vrácení peněz, které využiji následně na koupi jiného běžícího pásu, samozřejmě na vašem webu. Věřím, že ten bude již lepší. Já vám děkuji za pozornost. Hezký den.